Zdarec lidi, tady Freddy a vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme hru Turmoil, což je taková krásná indie věcička, u které se nehorázně zabavíte. A je vám tady kape. Pane bože, tady to někdo dlouho nečistil. OK, pojďme si začít tady tuhle krásnou hříčku. Já už jsem tady malinko rozehraný, jsem tady Joshua, jsem tady tenhle krásný přistěhovalec. Je tady potom ještě nějaká to jsem absolutně nevěděl, že tady je. Je tady potom ještě nějaká Daisy, nějaký Ricardo, Picardo a nějaká Blanche. No Blanche. Každopádně můžete vidět, já tady mám nejvíc upgradeů, jsem tady takový prostě jako nejlepší tady z těchto čtyřech, jsem tady ten největší bolest tady. A o co jde v téhle hře? Máme tady takové čtyři, jsou čtyři, raz, dva. Pět baráčků, počkej, to není ani pět, že ne, šest baráčků, které jsou naprosto dokonalé a úžasné a můžeme si v nich vylepšovat různé věci, třeba rychlost, nebo já nevím, tady třeba další rychlost, nebo vlastně různé další zajímavé věci, sakra, třeba tady gaz. Hej, odemkl jsem si plyn, už se cítím jako ve svojí říši. Mein Kampf, das ist nicht gut, go to the gash. OK, každopádně pojďme se podívat na smysl téhle hry a to je aukce, nekecám. Ale je to důležitá součást téhle hry. Já to tady zapnu a když kliknu na začítko buy, nebo buy, což teda rozhodně udělat nechci, protože já to nemám peníze, tak si koupím nějaké procentíčka a procentíčka jsou fajn. Protože ten, kdo bude mít na konci hry nejvíc procentíček, tahle ta ženská, kdo má 10, já ji musím nějak zlikvidovat. A ten, kdo bude mít nejvíc procentíček, tak ten vyhraje celou hru. Každopádně pojďme na trošku jinou aukci teď, a to na aukci země, neboli aukce půdy. Dobře, tady máme nějaké tady zemičky, nějaké tady pozemčíčky. Tady tohle už je všechno pryč, to už tam nemůžem, ale sem ještě teda rozhodně sakra můžem. Takže já půjdu sem, protože tady mi to líbí. Dobrý, oni jdou jinam. Nice, takže jsme si koupili každý z nás čtyřech nějakou půdu, nějakou zemičku a my tam teď můžeme jít, tak pojďme na to sakra, ne? Jdeme. OK, a vy jste se vlastně doteď ani nedozvěděli, o čem je tahleta hra. Tahleta hra je o těžení. O těžení ropy. OK, takže ale napřed, aby jsme mohli tu ropu vytěžit, tak je musíme najít. Takže já sem pošlu nějaké krtky, pošlu sem čtyři krtky a jednoho týpka s nějakou tyčkou debilní. A tady těchto pět úžasných stvoření nějakou ropu určitě pro mě najde. OK, tady máme takovou zadělanou zem, kam nevidíme. Ale ti krtci nám tu zem postupně odtajňují, nevím jak to říct. Takže my tady teď vidíme nějaký černý flek tady, nějakého Negita. To je moc rasistický. Něco prostě černého tady je, OK, něco, nějaká neidentifikovatelná černá věc. A ta černá věc bude z největší pravděpodobností ropa. Takže já jdu přímo k té ropě, protože já sakra tu ropu potřebuji, já potřebuji peníze. OK, tady nahoře, by the way, máme věci, jako třeba tady sonár, kterým odemkneme nebo odhalíme nějakou část tady, takže já se to třeba sem šoupnu. A odhalí mi to část té země. Potom tady máme toho krtka, máme tady tohle týpka, který tady na mě mává tím svým úžasným kloboučkem. Máme tady tuhle těžební věž, ze které můžeme natáhnout trubky a tu ropu těžit. Tady máme potom na levé straně a na pravé straně tady máme dvě takové továrničky, do kterých můžeme vozit ropu a oni nám za to budou platit. OK, tady potom v pravé části máme koně, kteří nám tu ropu vozí. A tady tohle je takové silo, kam tu ropu můžeme dávat, když tady tíhle mají moc malé ceny. Tohle jsou ceny, když jsou ty ceny moc malé, tak já to tam nemusím vůbec dávat, já to můžu házet do sila a můžu si počkat, až ty ceny budou větší. No, to je vlastně všechno, ještě tady máme potom tady tohle, to zvětší tady ty, nevím, co to je, tady tyhle ty pány, to zvětší, takže hej, to je fajn. Nice, tady máme dva tady tyhle koníčky s dvěma vozíčkama, takže já je oba dva pošlu sem, protože já sakra potřebuji peníze. OK, a jedna z věcí, kterou tady můžete dělat v té hře, je upgradeovat tyhle ty trubky. Ta jsem si odemknul, takže když já to upgradenu ty trubky, tak oni budou rychlejší, takže i lepší. Tady vidíte něco šedého, to je šutrák, a když toho šutráku narazím, tak se stane něco, co nebude moc fajn, a to, že mi to jaksi ubere peníze, ale hej, já to nějak zvládnu, protože já tady mám tuto krásnou věc, a to když si odemknu, tak můžu s tou trubkou chodit i přes šutráky. OK, to se tady teď tiká, není nějaká časovaná bomba, ale je to to, že vlastně už ty koníčci tady nestíhají, takže
já potřebuju, já to odemknu i tady, aby to mohli vozit i sem, takže já potřebuju zvýšit počet koníčků, protože on tady jinak vyteče ven a to teda rozhodně nebude fajn, protože mi to opět ubere penízky. Dobře, tady vidím jakési obrovské ložisko a tam pošlu krtka. Někam pošlu krtka, sem pošlu krtka. A tady vidím jakousi modrou věcičku, což je plyn. Plyn je moc fajn, každopádně já jsem se zatím nenaučil úplně 100% jak ho používat. Takže s tím vám jaksi nepomůžu, pokud tuhle hru hrajete taky, to budete muset zvládnout sami. OK, můžeme vždycky dvě trubky vytáhnout z jedné, jak se jmenuje, z jedné věci. Můžeme vždycky vytáhnout dvě trubky, OK, teď je tady velká cena celkem, takže já tady pošlu víc těch, fakt, nestíháme. Takže já tady pošlu víc koníčků, protože by to bylo fajn. OK, já to natáhnu sem tu trubku, protože vím, že tady je obrovské ložisko. O, tady je taky něco velkýho. Lol, tak počkat, tam já jdu. Tam já rozhodně jdu, doufám, že tam nebude šutrák. To by nebylo ani náhodou fajn. Prosím, prosím, ne, je tam šutrák, takže si musím koupit. Možná ne, možná to můžu nějak obejít. Možná to můžu obejít. Bylo by fajn, kdybych to mohl obejít. O, dobrý, můžu to obejít. Fajn, tohle ložisko je naprosto obrovské, takže tady rovnou upgradenu, aby jsme těžili rychlejc. A je to taky potřebu koníčky, protože tohle nebudem stíhat ani náhodou. OK, všechno to šoupnem sem. Tady je teď fakt jako docela dost velká cena, takže to se hodí. Tak, teď jsem si zvětšil silo, nice. A oni, když já to tady teď vypnu, ten příjem, co já chvilku udělám, tak to budou vozit do toho sila. OK, teď už tady není až tak velká cena, ale ještě to ujde jako. 95 a to už je moc, takže pryč, tam už to vozit nebudete a vozte to do toho sila. OK, tady každopádně moc nestíháme, takže já potřebuji nutně další koníčky. Ideální by bylo, kdybych teď mohl, fuck me, co se děje, kdybych teď mohl koupit tady tohleto, což zvětší ty vozíky, tady teď jsou dost malé, přiznejme si to, tak to by bylo fajn, ale bohužel to teď udělat nemůžu. Jedno silo každopádně určitě nebude stačit, protože jak vidíte, tak se to plní naprosto neuvěřitelně rychle. Takže já tady přistavím další, OK. Nice, to uděláme s tím zemním plynem, protože já absolutně netuším, co se s ním tak dá dělat. Každopádně to je jedno, teď ho aktuálně nepotřebujeme. Já to trošku zrychlím, protože teď aktuálně nemám co dělat. Takže já počkám, než tam vlevo na té modré straně se trošku zvýší cena do nějaké přijatelné úrovně. No vypadá to, že už se o moc nezvýší. Oh fuck, došla nám sila, nemáme peníze, nemáme sila. Tak teď jsem to brutálně posral. Oh fuck. Tak tohle je fakt debilní, teď nám tady utíkají jednak peníze a utíká nám tady hlavně cena ropa, které tady není moc, takže to je trošku moje chyba, pardon, omlouvám se. Velice se omlouvám, velice se ospravedlňujem. OK, další silo postavíme, fajn, teď to všechno pošlem sem, protože tady se začíná zvyšovat cena. Možná to není až tak dobrý nápad, počkat. Možná bych mohl počkat, než se zvýší ještě víc, protože tady je důmyslný ekonomický systém, protože když já chvilku počkám, tak oni tu ropu prostě potřebují, oni bez ní nemůžou žít. Takže já chviličku počkám, než se ta cena ještě zvýší, a ona se teda sakra zvýší, a bych to mohl prodat trošičku dráž, já jsem ale hajzlat to. OK, už se to nezvyšuje, takže já to teď tam hodím všechno. Všechny moje tady koníčky tam hodím, nice. Už mám maximální počet koní. Nice, teď jsem zvětšil tu kapacitu. Fajne. Tady bych to mohl možná vylepšit. Nevím, jestli to za to stojí. No určitě to za to stojí, ještě je tady dost té ropy. Nice, pošlu sem další krťáky, protože krťáků není nikdy dost. Krťáci jsou fajn. Nice. Chtělo by to nějak vyřešit náš malý problém s tady tím zemním plynem, takže já jsem zkusím dát tady tohleto. Sice absolutně netuším, co by to mohlo udělat, ale hej. OK, tady je cena zatím v celku v pohodě, takže... OK, něco to dělá, každopádně nevím, jestli je to, co bych zrovna chtěl. Pochybuju o tom, protože tady to vypadá, že to vyprchává ven. OK, ta cena už není ani náhodou v pohodě, takže pryč, nebojte tam prodávat ani náhodou. Nahoďte to zpátky do těch sil. Nice, tady je další zemní plyn. Ale to není to, co já hledám. Já hledám ropu a tu tady nikde nevidím. Oh fuck, velký šutr. Nice, takže já sem pošlu nějaké další krtky, protože krtku, jak jsem před chvilkou říkal, není nikdy dost. Ještě sem někoho dáme a ještě sem hodím tady tohle chlapa, protože
pokud tady někde nahoře ještě bude nějaká ropa, tak on to určitě objeví. Takže fajn. Ropy máme dost. Peněz, no, není to úplně geniální, ale hej, tady se nám pomalu, ale jistě zvyšuje cena. Takže já tady chvilinku počkám, než se nám tady zvýší. Oh, teď něco našel. Tady týpej něco našel, ok, takže já to tady natáhnu sem. Tady je otázka, jestli je to nahoře nebo dole. Já předpokládám, že dole. Teď se ho prověřím. Fajn, nahoře nic není. Ok, takže přímo pod ním. Jo, tady to je. Ok, tady bude shooter. Tady bude určitě shooter. Já jsem to říkal. Takže musím tady odemknout tady tohle, protože ten shooter bude nejspíš dost velký. Nice. Ok. Cena nic moc, ale nemám silu, takže potřebuji doplnit další. Fajn. Jsme na tom do... No tak to jste teda hodně rychle naplnili, počkat, tak já tady musím dát další silu. Ty jo, ale vy jste nějací moc rychlí na mě. Teď se to zvyšuje, sice hodně, a už se to snižuje. Takže sem prodáme trošku ropy. Fajne. Já to tady zkusím vyupgradeovat. Tady to vypadá, že je to velké ložisko, takže to by se mohlo vyplatit. Chtělo by to víc těch koníčků, ale já teď nemám na to upgrade, který by mi zajistil víc koníčků. Teď mám maximální počet koníčků, který můžu mít. OK. Tady pomalu ale jistě klesá cena, což není dobrý. Tady pomalu ale jistě stoupá, což hrozně je dobrý. Nice. Já tady můžu tak na oko jako začít prodávat té konkurenční firmě, aby tady tíhle jako museli ještě víc zvýšit tu cenu. Očivně to funguje. Wow, OK, takže počkej, já to zase vypnu. Nechám to na takových 21. Ne, tak dobře, očividně ne. Dobře, takže já to tady rovnou zvýším. Všichni tam běžte, fajn, a teď tady začne taková malá apokalypsa, protože ta cena rapidně klesne. A tady tohle čísličko rapidně stoupne. Což je to, co my potřebujeme. Nice. Za měsíc končí tato. Tady tenhle pozemek končí, už nemám jako v pronájmu za měsíc. Takže do měsíce musím stihnout prodat všechnu tu ropu, co tady mám, což teda nevím, jak půjde. Poslední měsíc, OK. Nice, takže já to dám všechno zase sem, protože tady je teď vyšší cena. Teď už to prostě všechno prodáme. Už jako nehledíme na cenu, už to musíme prodat do konce měsíce, takže tak. OK, tohle je už dost mizerná cena, ale tak nic jiného mi nezbývá. Teď už prostě jenom držím X, které zrychluje hru a... Jasně, vidíte, teď se nám to tady všechno odhalilo, už jsme měli v podstatě všechno vytěžené, žádný diamant tam nebyl, což je taková fajn věcička, která v téhle hře je. Takže já myslím, že víc než v pohodě jsme. OK, neviděla jsem se ani... Počkat, já jsem v mínusu? What? Tohle trošičku nechápu. The fuck is this? Teď jsem tam měl neuvěřitelně moc peněz. OK, tak to se budu muset podívat na to video. To absolutně nechápu. Každopádně to by bylo všechno pro tuhle hru. Já doufám, že se s video užili a zatím se mějte krásně. Čus.